Dobrý den, mé jméno je Zdeněk Steiner a jsem autorem semináře Tajemství úspěšného obchodu. Jednodenního intenzivního tréninku, díky kterému si ujasníte, co vlastně od života chcete. Ukážu vám, jak vytvořit život a kolem toho biznis. Ne jako většina lidí, která to udělá naopak, která vytvoří biznis a kolem toho se snaží po malých kouskách máčknout trochu života. Můžete pak mít peníze a zažít si svých 5 minut slávy, ale k čemu to bude, když nebudete v životě šťastní? Existuje snad něco, co je v životě důležitější, než cítit se dobře? Ukážu vám, jakým způsobem dělat marketing, jak zvýšit prodej a jak zajistit růst obchodu bez ohledu na cokoliv, co se stane v ekonomice. Možná si říkáte, proč vůbec podnikat v dnešní době. Protože dnes máte největší šanci uspět. Vždy v dobách krize je největší počet nových milionářů. Lidí, kteří vybudovali velkou firmu úplně z ničeho. Proč to tak je? Řekněte si sami, kdy máte největší šanci uspět. Když váš soupeř investuje do podnikání, posiluje tým lidí, zvyšuje výdaje na marketing a celkově se cítí ve skvělé formě? Ne. Je to v dobách, kdy panuje na trhu strach, kdy firmy propouští lidi, omezují výdaje na reklamu a do podnikání všeobecně neinvestují. Ta doba je právě teď. Dnes každý, kdo jde opačným směrem, tak vítězí. Možná čekáte, až se situace na trhu uklidní a budou se zase všichni usmívat, ale to už bude pozdě. Poté už budete jen konkurovat. Dnes můžete vystoupit z řady a na trhu dominovat. Neexistuje nic jako špatná nebo dobrá ekonomika. Je prostě ekonomika. V každé době jednoduše funguje něco jiného. Problém většiny podnikatelů je ten, že se neumí přizpůsobit. Svět a vše kolem nás se neskutečným způsobem mění. Zkuste se ohlédnout zpět, jaké telefony jsme používali před 5 lety, na jaké televizory jsme se dívali a jaké auto bylo standard. Všechno jde dopředu. Jde dopředu ale také myšlení a chování podnikatelů. Když se podívám kolem sebe, tak ten pocit rozhodně nemám. Lidé přemýšlí o podnikání stále stejným způsobem. Dělají věci, které možná fungovaly v roce 1998, ale dnes už jsou dávno pasé. Ekonomika zažívá takové turbulence, že nefunguje ani to, co jste dělali minulý rok. Podívejte se na všechny ty lidi, kteří jsou na tom dnes špatně a dejte jim jednu jedinou otázku. Podnikáte úplně stejně jako před 5 lety? Uvidíte, že kývnou hlavou. Potkal jsem lidi, kterým se v podnikání ze začátku dařilo, vydělali velké peníze, otevřeli další obchody, ale pak víte co, zákazníků najednou začalo ubývat, začaly chybět peníze a nadšení nějakým způsobem vyprchalo. Tohle je současná doba. Lidé jsou zmatení a nechápou, co se vlastně děje. Nerozumí tomu, proč zákazníci nechodí, ani proč nemají tolik peněz jako dřív. Vůbec ale za sebe necítí zodpovědnost, svádí to na všechny kolem. Pak ale vidíte lidi, kteří právě teď zažívají své nejlepší období a vydělávají peníze svých snů. Celý svůj život se vlastně zajímám o biznis a hledám odpověď na jednu jedinou otázku. Co dělá rozdíl mezi úspěšným a neúspěšným obchodem? Proč někdo vydělává miliony, zatímco druhý má to stejné, ale s minusovým znamínkem? Proč někdo dokáže jít z nuly na milion během pár měsíců a někomu se to nepodaří za celý život? I tohle se na mém semináři dozvíte. Přinesu spoustu odpovědí, proč to tak je, a věřte, že všichni úspěšní lidi dělají ty stejné věci. Úspěch totiž jde předpovědět v podstatě s matematickou přesností. Jedna z věcí je zaměření. To, na co se zaměříte, tak to roste. Pokud se zaměříte na problémy, budete mít v životě problémy. Pokud se zaměříte na cvičení a zdravý životní styl, budete mít krásnou postavu. No a pokud se zaměříte na biznis, budete mít peníze. Proč to takto jednoduše nefunguje všem? Úspěch je v myšlení. Jediný, kdo vás může od úspěchu odklonit, jste vy sami. Když jsem před lety začínal své podnikání, neměl jsem vůbec nic. Na účtu jsem měl vyluxováno, neměl jsem pochopitelně žádné zkušenosti, žádné kontakty, ani v zádech bohatou nebo vlivnou rodinu. Podnikání jsem rozjel s 10 000. Začínal jsem s prodejem na internetových aukcích, pro zboží jsem jezdil autobusem a skladoval jej doma pod postelí. Až po nějakém čase jsem založil první internetový obchod a později kamennou prodejnu. Obchodům se dařilo, naučil jsem se prodávat pomocí kampaní a když vše vyšlo na jedničku, tak naše kamenná prodejna vydělala i 200 000 korun za měsíc. Dostal jsem se také k takzvanému customer returns, nové nenošené zboží, avšak s drobnou vadou o značky Tommy Hilfiger. A toto zboží nám vydělávalo i 400 000 korun měsíčně, vše prodáváno přes aukro.cz. Neříkám vám to, abych vás ohromil nebo ukázal, jak jsem dobrý. Jen vám chci dát osobní důkaz, co všechno je možné mít v této době a co všechno může dokázat člověk, který pár měsíců předtím neměl vůbec nic a říkal si, jestli podnikání má vůbec smysl. Podnikání jsem zažil i velmi špatné časy. Jeden dodavatel mi nedodal zboží za 250 000 a za den na den jsem o svůj sen málem přišel.
Byl jsem už tak zadlužený a díky tomu obchodu jsem neměl ani na nájem nebo na jídlo. Chtěl jsem skončit. Zažil jsem jednu bezesnou noc, kdy jsem si dával na jednu stranu důvody, proč pokračovat, a na druhou důvody, proč skončit. Krizi jsem překonal s vědomím, že musím na sobě hodně věcí změnit. Shodou náhod jsem v té době narazil na program od Tony Robbinse Personal Power. Přesně to jsem potřeboval. Našel jsem v sobě sílu a od té doby věnuji každý den aspoň hodinu osobnímu rozvoji. Nikdy jsem nevynechal. Naučil jsem se jednu jednoduchou, ale podstatnou věc, že úspěch za sebou zanechává stopu. Stačí sledovat ostatní úspěšné firmy, dívat se, co dělají, pak to aplikovat u sebe a dosáhnout stejných výsledků. Začal jsem se tedy učit od těch největších expertů na marketing a prodej na světě a výsledky jsem cítil okamžitě. Do vzdělání jsem od té doby investoval už více než 600 000 korun, ale tato investice se mi už několikanásobně vrátila a vrací se každý den. Když jsem pak začal nabízet velký obchod, nikdy bych si nemyslel, že během tak krátké doby se zařadíme mezi absolutní špičku v prodeji značkového outletového oblečení u nás. Výsledek mě úplně ohromil. Když se podívám, jak obrovskou část trhu nyní máme a kolik lidí náš velký obchod inspiroval a v životě jim pomohl, zažívám doslova mrazení v zádech. Třeba dnes ráno mi přišla zpráva od jedné mé klientky, které jsem před 3 lety pomáhal otevírat obchod s oblečením, a chtěl bych vám trošku přiblížit její příběh. Na začátku to byla vystrašená mladá dívka s velmi malým sebevědomím, která do podnikání šla spíše intuitivně, že něco uvnitř jí říkalo, že má v životě navíc a má to zkusit, než že by to měla nějak logicky promyšlené a v hlavě srovnané. Věřte mi, že kdybyste ji viděli, moc peněz byste si na její úspěch nevsadili. Dnes po 3 letech má výhradní zastoupení jedné italské značky a celkově velmi slušně prosperuje. Je neskutečné, co člověk může dokázat za 3 roky. Děkovala mi za vše. Odepsal jsem mi jen, že já jsem nic neudělal. Všechno si dokázala sama, ale že samozřejmě děkuji. Za poslední léta, co se věnuji velkou obchodu, jsem se potkal a spolupracoval s více než 300 podnikateli po celé České a Slovenské republice. Pomáhal jsem otevírat obchody v Polsku, Německu, Maďarsku, Rakousku, Ukrajině, Slovinsku, Chorvatsku, Rumunsku, Srbsku nebo Bělorusku. Otevíral jsem obchod také v Kazachstánu. Celkem jsme dodali oblečení do 18 zemí. Neexistuje nic, čím bych si neprošel a co bych s majiteli obchodu neřešil. Neexistuje problém, který bych nedokázal vyřešit. Není to proto, že bych byl lepší než ostatní. Jen bych musel být blázen, abych si za tak dlouhou dobu nevšiml zhodných znaků. Každý na začátku čelí stejným výzvám a překonává stejné překážky a je úplně jedno, kde se nachází jeho obchod. Hromadu věcí také vím, protože jsem je zažil na vlastní kůži. Byl jsem na naprosto stejném místě, jako jsou mý klienti. Když vidím je, vidím sebe před nějakým časem. Říkají mi, vy už jak jen dodáváte ostatním a říkáte ty svá moudra, vy nevíte, co to znamená vést obchod. Vím a vím to moc dobře. Dnes veškeré mé know-how, které mi za poslední 3 roky přineslo více než 42 milionů korun, dávám dál. Pomáhám začínajícím podnikatelům splnit si jejich sen a vést úspěšný obchod s oblečením. První krok, který je třeba udělat, je zaregistrovat se na můj seminář. Udělejte první krok právě teď. Nečekejte, až se situace na trhu uklidní, až budete mít peníze nebo až si doplníte nějaké vzdělání. Až někdy je cesta, která vede do města s názvem Nikdy. Možná někde uvnitř sebe cítíte, že máte navíc, že přišel váš čas, tak pojďte do toho a věřte mi, že není na co čekat. Jedno čínské přísloví říká, že nejlepší doba zasadit strom byla před 20 lety. Druhá nejlepší doba je právě teď. Klikněte na tlačítko koupit a přijďte na můj seminář. Těším se na vás.